Čau, lidi, tady no, já vás vítám u Robloxu a dneska tady máme další promokód, který nám Roblox uvolnil. Roblox oslavuje 1 milion uživatelů na Instagramu a máme tady další druhý předmět ze čtyřech a ten předmět jsou krásný křídílka. Tak jako vždycky pojďme na stránky promokódu, odkaz budete mít v popisku plus ten samotný kód, takže vy sem hezky vložíte tenhle ten kód, his flew up a dáte je přečíst. A ukáže se vám krásný zelený prostiček, že to máte u sebe. No a my jako vždycky skočíme se podívat, jestli ty křídílka barevný máme doopravdy u sebe. Jdeme do inventáře. A tady si dáme, není to na hlavu, ale je to úplně vzadu jsou křídílka. A jsou tady tyhle ty motýlí křídílka. Tak jo lidi, já doufám, že jste rádi, že máme další předmět zadarmo, fakt pěkný, jako tyhle ty předměty jsou fakt hezký, no a já jdu zase ližovat. Tak jo, užívejte prázdniny, kdo máte prázdniny, kdo jste ve škole, fakt to ve škole a my se uvidíme zase někdy příště. Mějte se krásně a dějte se krásně, čus největší autobus, ahoj.